Česká televize uvádí rakouský dokumentární film Poslední velký císař František Josef I. Mezi mocí a bezmocí. Podle svědectví císařova legendárního komorníka Eugena Ketterla se panovník neobával ani tak své smrti jako toho, že umíráček jednou nebude vyzvánět pouze jemu, ale že do hrobu doprovodí i jeho říši. Ostatně císař se snažil dodržovat přísný pracovní režim i v posledních týdnech života. Ve zprávě ze dvora stálo. V pondělí, 21. listopadu, po velmi trýznivé bezesné noci, během níž císaře sužoval urputný kašel, seděl opět u psacího stolu, přestože se jeho stav zhoršil. Sotva dýchal a v důsledku vysoké horečky se celý třásl. Ketterl vzpomíná. Když se jeho výsost konečně odebrala na lože, zeptal jsem se na další pokyny. Odvětil mi nahlas a zřetelně. Ještě jsem svou práci nedokončil. Vzbuďte mne zítra o 15:30 jako obvykle. Onoho 21. listopadu ve 21 hodin a 5 minut ve svých 87 letech císař zemřel. Když se v Schönbrunnu narodil vnuk vládnoucího císaře, arcivévoda František, zvony nevyzváněly. Nejmladší potomek Habsbursko-Lotrinské dynastie nebyl totiž ve chvíli svého narození přímým následníkem trůnu. 16. srpna 1830 přepadly arcivévodkyni Žofii porodní bolesti. V komplikovaných případech byl již tehdy porod kleštěmi běžný, ale riskantní. Často vedl k poranění hlavičky, právě jako v případě budoucího císaře. Ten spatřil světlo světa po trýznivých 48 hodinách od prvních kontrakcí. U porodu již tehdy byla baronka Luisa von Sturmfedrová. Právě ona stála jako chůva malému Františkovi nejblíže. Na dvoře se jí říkalo Aja. Vídeňský dvůr vkládal do dětí velké naděje, a zejména do Františka Josefa. Když zemřel císař František, byl jeho nejstarší syn a následník trůnu Ferdinand bezdětný. Takže následnictví bylo částečně otevřené. A Žofie od samého začátku s vojenskou důsledností plánovala vychovávat svého syna nejen jako budoucího císaře, ale také jako miláčka národa. Později se psalo, že baronka Sturmfedrová patřila k osobám, které měly na Františka Josefa během jeho dětství největší vliv. S kojencem podnikala za každého počasí dlouhé procházky a nebála se odporovat ani dvorním lékařům. Jeho matka, arcivévodkyně Žofie, syna v prvních třech týdnech kojila, což zcela odporovalo zvyklostem v rodinách vysoké šlechty. V dětství byl poměrně veselý. Kreslil například milé karikatury svých učitelů. Bratrům psal vtipné dopisy, což dělal občas i později. Ale jinak byl velice ukázněný. Už jako dítě si sám od sebe uklízel hračky. Ctižádostivá matka nechávala chlapce zvětšnit na obrazech a zpracovat literárně epizody z jeho života tak, aby ho znala celá císařská říše jako nezištného, inteligentního chlapce. Jeho vášeň k uniformě, podporovaná matkou a tolerovaná vychovatelkou Ajou, se u něj projevovala už v dětství. František Josef ke své Aje, baronce Sturmfedrové, velice přilnul. A když ji musel opustit a podle tradice odejít v 6 letech mezi muže do mužské společnosti, se mu po chůvě silně stýskalo. Oba tím velmi trpěli. Baronka se vlastně musela vzdát svého dítěte. Chlapec už se svou v uvozovkách mamá nesměl udržovat kontakt. Oba to velmi těžce nesli. War ganz schwierig für beide
Našlo se však východisko. Žofíne ušlo, jak děti a hlavně František Josef trpí tím, že se nesmějí stýkat se svou chůvou. Zaměstnali ji tedy jako babiččinu společnici a dvorní dámu. A protože babička chodila každý večer na návštěvu a její společnice s ní, byla to možnost, jak respektovat tradici a zároveň umožnit dětem kontakt s touto pro ně velmi důležitou osobou. Mladý arcivévoda rád a velice dobře kreslil. Zachovaly se tucty pokreslených listů, patřících k vzácným exponátům řady vybraných sbírek. Kresby svědčí o chlapcově vyzrálosti i ukázněnosti a zároveň o kvalitě a přísnosti jeho učitelů. Jednou například režíroval divadelní hru a svému bratrovi řekl: všichni budou koukat. S pomocí lihu založím požár a ten se pak bude hasit vodou a bude z toho krásná potopa. Takže se docela obyčejně, i když jen v mezích, pokoušel provokovat. Dá se tedy říci, že i František Josef byl někdy rozpustilý a mýval uličnické nápady. Baronka Sturmfedrová píše své rodině. Večer jsem byla s dětmi a František přednášel básně. Má neuvěřitelnou paměť. Na roli císaře se musel František tvrdě připravovat. Absolvoval náročnou pracovní a vzdělávací průpravu. A přestože ochotně spolupracoval, přece jen byl pod tlakem. Z deníků se mezi řádky dozvídáme, že jistou dobu každé ráno ze stresu zvracel. Takže sice plnil ochotně své povinnosti, ale bylo to pro něj těžké a také se cítil velice osamělý. Kromě řady jiných dovedností se František Josef učil 7 jazykům. Jeho matka zkoušela nejen jeho vychovatele a učitele, ale pravidelně se zúčastňovala i vyučování. Až do své korunovace si František zapisoval své zážitky do deníku. Monarchie byla v krizi. Revoluce, zaměřená především proti absolutismu, se v roce 1848 převalila Evropou a nezastavila se ani před Vídní. Všude vládla přísná cenzura a dohled ve všech oblastech života. Prostí lidé neměli žádné politické zastoupení. A to v Rakousku, a nejen tam, v roce 1848 odporovalo dobové atmosféře a silné touze po liberálním konstitucionalismu. Když pak byl zlinčován ministr války, utekl císař Ferdinand s rodinou do Olomouce. Aby se absolutistická monarchie udržela a bylo možno zapomenout na slíbenou ústavu, rádcové mu doporučili, aby abdikoval ve prospěch teprve 18-letého Františka Josefa. Předání koruny se konalo pro veřejnost překvapivě a improvizovaně časně ráno 2. prosince jen v nejužším kruhu. Závažné důvody nás vedly k neodvolatelnému rozhodnutí, abychom abdikovali a císařskou korunu předali milovanému synovci, arcivévodovi Františku Josefovi. Poté, co náš milovaný bratr, arcivévoda František Karel, ctihodný otec mladého muže prohlásil, že se vzdává svých následnických práv ve prospěch svého již dříve zmíněného syna. Bůh ti žehnej, buď hodný, Bůh tě ochrání. V 18 letech se stal císařem, s výchovou byl tedy konec a dál se musel učit během vládnutí. Bylo to příliš brzy. Zejména proto, že ještě nedospěl ve vyhraněnou osobnost. Je to patrné z jeho počáteční nejistoty, kdy jen slepě spoléhal na rady matky a svých rádců. Projevilo se to především během revoluce v Maďarsku v roce 1849,
když pověřil vedením armády generála Hainaua a ten zavedl skutečnou krutovládu. Případné sympatie, jimž se císař zpočátku těšil, se najednou rozplynuly. Jako vládař měl na krutostech svůj jistý podíl a proto mu také začali říkat krvavý mladý císař. Nechal totiž vzbouřence popravit způsobem v rozporu s válečným právem. Evropu zachvátily protesty a císař ztratil na mnoho let jakoukoliv důvěru. Vládnutí si zkomplikoval, zejména v Maďarsku. Vzbouřence se podařilo porazit jen s ruskou pomocí. Navzdory přímluvě cara bylo 6. října 1849 zastřeleno 13 generálů a řada nižších důstojníků, stejně jako předseda vlády Baťáni. V roce 1853 se pokusil krejčovský tovaryš Jánoš Libéni spáchat na Františka Josefa atentát. Ten ho chtěl omilostnit, ale ministři byli pro exemplární potrestání. V pozdějších letech pak císař ve většině případů změnil trest odsouzeným k smrti na doživotní vězení. Když se tehdy pokusil císaře na procházce Vídní zavraždit maďarský krejčovský tovaryš, spoléhal panovník jen na boží ochranu. Atentátníka nakonec zneškodnili irský pobočník hrabě O'Donnell a řezník Josef Ettenreich, který šel náhodou kolem. František Josef měl naštěstí jen lehké zranění na krku. Císař jako zázrakem přežil. To byla pro veřejnost senzační zpráva a císařská rodina v čele s císařovým mladším bratrem Ferdinandem Maximiliánem se rozhodla postavit jako poděkování Bohu novogotickou katedrálu, která se později stala ozdobou Ringstraße. Jakmile nastoupil na trůn, zahájil reformu celého císařského dvora. Jednak proto, že kvůli všudy přítomnému lajdáctví byl nefunkční a také proto, že spolykal spoustu peněz. Lidé u patriarchálního dvora měli pocit, že nezáleží na odvedené práci, ale na loajalitě k císaři. U dvora panoval nepředstavitelný chaos. Mladý František Josef tedy zavedl přísný řád. Nařídil, aby personál nosil nové, okázalé livreje. Dochovala se zajímavá korespondence s ministrem financí, který se císaře ptá, jestli je nutné, aby lokajové měli na botách přesky z pravého stříbra. Dekorum dvora by jistě neutrpělo, kdyby byly pouze postříbřené. Císař však trval na svém. V tomto případě tedy nějak nešetřil, ale sám byl jinak docela skromný. Zakládal si na tom, jak ho vnímá okolí. V muzeu císařských kočárů v Schönbrunnu je uschován luxusní postroj pro koňské spřežení, který však nebyl nikdy použit. Koně a kočáry měly v každodenním životě dvora důležitou roli. V císařských konírnách bývalo 500 až 600 kočárů a kolem 700 koní. Byly tu i pro zvláštní příležitosti určené zdobené kočáry pro císaře a členy rodin. Ale vlastní kočáry museli mít například i dvorní herci či učitelé. V průběhu 50. a 60. let 18. století rapidně poklesl počet cestovních kočárů, protože v době Františka Josefa se postupně prosazovala železnice. Schönbrunn, Hofburg, zámek Luxemburg, rezidence mladého monarchy potřebovali první dámu. A matka Žofie v duchu své strategie hledala v evropských královských rodech vhodnou nevěstu. V úvahu připadaly i dcery její sestry z Bavorska.
Je třeba říci, že to neproběhlo jako ve filmech. Nebylo domluveno, že se Helena stane jeho ženou. Panovaly však obavy, že si císař zvolí špatně. Joffie vyvinula velký tlak na to, aby se vhodně oženil. Bylo zapotřebí pozitivních zpráv. Císař byl představen několika německým princeznám, které ho nezaujaly. Joffiny dvě neteře, pozvané na oslavu císařových narozenin, vůbec netušily, o co jde. Ani Helena nejela do Išlu s tím, že se stane císařovnou. Volba byla skutečně na Františku Josefovi. A aby vše proběhlo nenuceně, bylo to prezentováno jako nevinná oslava narozenin. A že tomu tak skutečně bylo, svědčí Joffiny deníky i její dopisy Ferdinandu Maximiliánovi, který tehdy pobýval na zámku Miramare v Terstu. Popisuje to zcela přesně. František Josef spatřil Sisi a okamžitě se do ní až po uši zamiloval. Byla to láska na první pohled. Takhle se to skutečně odehrálo. Pak šel hned za matkou a řekl, ta nebo žádná jiná. František Josef se nemohl sňatku dočkat. Byl do Sisi tak zamilovaný, že jí jel naproti až do Lince, aby ji překvapil. Mladému páru se tam dostalo vřelého přijetí. Joffie se nestavěla proti sňatku tak, jak to bylo stvárněno ve filmu. Naopak. V Alžbětě viděla velký potenciál. Byla velmi mladá a tak Joffie doufala, že ji vychová a přetvoří k obrazu svému. Tenkrát netušila, že to dopadne jinak. Alžběta byla sice nesmělá, ale už tehdy to byla kouzelná, půvabná a šarmantní dáma, která dokázala udělat dojem. Joffie byla nadšená, že budoucí snachu si každý hned zamiloval. Ještě dlouho po svatbě o ní psala jen velmi kladně. Nebyla mezi nimi žádná rivalita. A napravdě se nezakládají ani slova o nevychovaném Frackovi. Svatební obřad se konal 24. dubna 1854 v augustiniánském kostele. Nesmělá nevěsta své ano jen zašeptala. Svatební noc strávil pár na zámku Schönbrunn. Sisi se tu oprávněně cítila jako pod drobnohledem. Po dvou týdnech Sisi napsala do svého deníku pár veršů. Já v žaláři temném procitám, ruce mé oko vysvírají. Ach, k zešílení je touha má, volnosti, kam jen ses poděla. Zámek Luxemburg leží na jih od Vídně a je obklopen obrovským parkem. Rodina Habsburků zde na jaře ráda pobývala a mladý císařský pár tu trávil líbánky. Františku Josefovi bylo tehdy 23 a mladé paní dal hned najevo, co pro něj znamená vědomí císařské povinnosti. Jeho 16-leté choti se ale už tehdy stýskalo po milovaném Bavorsku. Na líbánkách v Luxemburgu Alžběta brzy zjistila, co ji čeká a že manželství nebude takové, jak si romanticky představovala. František Josef jezdil každý den do Schönbrunnu pracovat a ona zůstávala v Luxemburgu sama. Do svého deníku si opět zarýmovala. A když na hruď tvou se položím, v očích se ti vroucnost zračí a já se v nich pak celá ztrácím. Mé srdce bije tobě vstříc, v opojení jsme se líbali a naše duše splývaly. Již po necelém roce se mladému císařskému páru narodilo první dítě, holčička. Pokřtili ji po babičce, Joffie. Alžběta si zapsala do deníku. František Josef plakal štěstím.
První vadou na kráse tohoto mladého manželství, pokud to tak lze říct, byla jistě smrt prvorozené Žofinky. Alžběta chtěla mít děti u sebe i na cestách, což také podporovala císařova matka. Není tedy pravda, že by byla proti. Pokud šlo o vnější dojem, vypadalo mnohem lépe, když mladá rodina cestovala se dvěma roztomilými dětmi. Na cestách ale bohužel dostali obě děti střevní infekci. A zatímco mladší Gizela nemoc překonala téměř bez následků, starší dcera Žofie umřela. Poté, co Alžběta a její manžel bezmocně přihlíželi, jak jim umírá dítě, poslal František Josef z Budapešti matce telegram: Naše malička už je andílkem v nebi. František Josef byl pozorný otec. Úzký vztah měl zejména se svým třetím dítětem. Konečně se totiž narodil chlapec, následník trůnu, Rudolf, který byl na otce také velmi fixován. Trávili spolu hodně času. Rudolf byl v dětství tatínkův mazlíček. V prvních měsících a letech byl císař s dětmi opravdu často, především ale s Rudolfem. Krátce po smrti první dcery a velice těžkém porodu následníka trůnu Rudolfa začala Alžběta utíkat do nemoci. Potřebovala totiž čas pro sebe. Věřila, že nemoc jí pomůže z toho všeho uniknout. Přitom netrpěla žádným těžkým plicním onemocněním, což lze snadno vyčíst z dvorních záznamů, lékařských receptů i dopisů. Byl to tedy spíš psychosomatický problém. Děti tedy ještě víc přilnuli k otci a také ke své babičce. Žofie v podstatě matku zastoupila. Byla to milující babička a o děti se vzorně starala. Když ale Rudolf musel v 6 letech svou Aju opustit a podle tradice odejít mezi muže, dbal František Josef na to, aby měl syn přísnou vojenskou výchovu. Tím se ale navzájem velice odcizili. Na fotografii rodinné idylky je více harmonie, než jaká ve skutečnosti v císařské rodině panovala. Výchova dětí ležela hlavně na císařově matce, protože Sisi se často zdržovala na cestách. Netušila, co se od ní v rámci jejich povinností očekává. Ale když jí bylo 18, 19, 20 a na svět přišly první děti a ona viděla, jaký život tu vede, uvědomila si, že se na to nehodí. Předepsaná pravidla chování u císařského dvora odmítala. Přitom se jednalo o její jedinou povinnost. Nešlo o to, že by manžela nemilovala, ale nesnášela všechno, co k reprezentačním povinnostem patřilo. To pozlátko, nekonečné úsměvy, zdvořilostní konverzaci, nutnost být oblíbená. To všechno se jí protivilo. Toužila vést nenápadný život a mít svůj klid. Dokonce ani nepobývala v hotelích, ale pokaždé si pronajímala nějakou vilu, kde mohla být se 2 či 3 dvorními dámami, které o ní pečovali sama. Celá ta pompéznost u dvora jí šla na nervy. A to byl nakonec i důvod, který vedl k rozpadu vztahu s císařem. Postupem času císařovna toužila stále více cestovat. Nešlo o nějaký cíl, ale o cestování samo o sobě, které ji těšilo, a proto podnikala dlouhé výjezdy. V těžkých dobách se však vracela do Vídně k Františku Josefovi. Například v roce 1859, kdy se chystal do války se Sardinsko-Piemontským královstvím a Francií. Je
Válku proti Itálii vyvolalo Sardinsko-Piemontské království. Spoléhalo se na to, že František Josef vyhlásí válku, i když státy německého spolku nebudou bojovat na jeho straně. To bylo pro Sardinsko-Piemontsko i Francii velmi důležité. A také to vyšlo. František Josef vždycky argumentoval stejně, svou povinností a nutností chránit čest a velikost své země. Bylo to v podstatě základním principem jeho politiky i při vyhlášení válek v roce 1859, 1866 a 1914. Starý kníže Metternich radil mladému monarchovi, aby se nedostal do pasti. Marně. Metternich zemřel několik dnů před zdrcující porážkou u Solferina. Porážku v roce 1859 si bral císař velice osobně. Celý život byl totiž nadšeným vojákem. Vyjma lovu či soukromých pobytů v zahraničí, nosil uniformu. V roce 1859 se jedinkrát pokusil velet armádě v bitvě u Solferina a tu prohrál. Byla to pro něj jistě tvrdá porážka, protože si na vojenské imidž obzvlášť zakládal. Pár dní po bitvě napsal své ženě, že už ví, jak se cítí poražený generál. Do vojenství nadšený císař poprvé na vlastní kůži poznal realitu války i s utrpením a smrtí na bitevním poli. V případě Solferina byla potíž v tom, že příliš brzy opustil bitevní pole. Tím vlastně přiznal porážku a prohrál. Po bitvě je sice každý generál, ale existují vojenští historici, kteří tvrdí, že kdyby pokračoval v boji, nedopadla by pro něj bitva tak špatně. Co by bylo, kdyby, je jistě zajímavá otázka, ale historik si ji nemůže dovolit. Válečné krutosti a bezmoc tisíců zraněných v bitvě u Solferina inspirovaly švýcarského obchodníka Henri Dinanta k založení neutrální organizace, která měla pomáhat raněným vojákům. V roce 1859 byl tedy v severní Itálii položen základní kámen k založení dnešního Červeného kříže. Po prohrané bitvě u Solferina se František Josef vrátil do Vídně a jeho popularita tehdy klesla na samé dno. Obnovený absolutismus se ukázal jako neperspektivní a škodlivý. V letech předtím vládl bez parlamentu. A to samo bylo kritizované. Prohraná válka mu k popularitě určitě nepřidala. Nízká oblíbenost Františka Josefa se projevovala také tím, že někteří lidé volali v ulicích po návratu Maximiliána, jeho mladšího bratra. Dávali najevo, že by jim bylo milejší, kdyby vládl on. Sedm let po Solferinu stál František Josef opět před válečným střetem. Nepřítelem habsburské monarchie se tentokrát stali Prusové. V tom, proč vůbec František Josef v roce 1866 zahájil válku, opět hrála navenek roli otázka cti a neschopnost ohodnotit sílu nepřítele. Ta byla pro něj nejdůležitější. Čest jeho dvora, jeho monarchie. A pokud to bude nutné, byl odhodlán bránit čest na bitevním poli a riskovat i to, že prohraje válku a obětuje mnoho lidských životů. Rakousko však propáslo koupy nejnovějších modelů zbraní a volba Ludvíka von Benedeka hlavním velitelem se ukázala jako fatální chyba. Role tzv. Pruských zadovek, tedy pušek nabíjených ze zadu, se ve starší literatuře přeceňuje.
Za porážku mohla také Benedekova váhavá strategie i to, že proti Rakousku stál vynikající vojenský strateg 19. století generál Moltke. Benedek mu nebyl v žádném případě rovnocenným soupeřem. Svou roli samozřejmě sehrálo i to, že na přezbrojení armády za Dovkami už bylo příliš pozdě. Katastrofální porážka v bitvě u Hradce Králové byla elegantně zaretušována pompézní korunovací. Budoucí uherská královna Alžběta opět všechny uchvátila svým šarmem a krásou. František Josef tak zajistil pozitivní titulky v novinách a takticky odvrátil pozornost od nepříjemných událostí. Svou příležitost tehdy využila uherská reprezentace k faktickému rozdělení státu. 8. června 1867 přísahal František Josef na uherskou ústavu a byl spolu s Alžbětou korunován. Alžběta chovala k Uhrám velké sympatie a udržovala velice úzké kontakty s oběma vůdci národního hnutí, Andrášim a Deákem. Samozřejmě ne s Košútem, který byl v exilu v Turíně. Ten byl pro Františka Josefa nepřijatelný. České požadavky se neprosadily. Císařovna přispěla k rakousko-uherskému vyrovnání. V literatuře se často uvádí, že ho prosadila, ale to nelze potvrdit. I František Josef měl omezené možnosti. Císařskému páru byl dokonce darován zámek Gedelé. Ten potěšil především Sisi, která si jej oblíbila. Zde se narodila nejmladší dcera Marie Valérie a často tu s matkou pobývala. Mír v Habsburské dynastii však neměl dlouhého trvání. Napoleon III. Si chtěl pojistit nárok na Mexiko. Tomu dlužilo spoustu peněz. Chtěl v Mexiku vybudovat nové impérium, jemuž by jako císař vládl bratr Františka Josefa, Maximilián. Maximilián trpěl tím, že byl vždycky na druhém místě a teď se mu naskytla příležitost stát se jedničkou. František Josef byl proti. Viděl v tom spíš pochybné dobrodružství. Nakonec však sice nerad, ale svolil. Že to učinil s nechutí, vyplývá i z toho, že před odchodem do Mexika donutil Maximiliána vzdát se práv na trůn a dědických nároků v Rakousku. To se zase příliš nelíbilo Maximiliánovi, ale František Josef tím chtěl vyjádřit, že jde o Maximiliánovu soukromou věc, která se netýká rakouského císařství. Za své angažmá zaplatil Maximilián Habsburský životem. 19. června 1867 byl zastřelen. Jeho ostatky doputovaly do Terstu teprve v lednu roku 1868. Všední život Františka Josefa běžel dál. Každý den jako obvykle trávil vyřizováním úředních spisů. Sám byl vyloženě skromný, neměl žádné velké požadavky a jeho všední den byl přísně zorganizovaný a spartánský. Na to si stěžovali i jeho spolupracovníci. Byl ranní ptáče a jeho den začínal v 3:30 ráno. Takže jeho pobočníci museli sedět už ve 3 ráno v předpokoji. To sice nebylo vždycky snadné, ale sloužit v bezprostřední blízkosti císaře byla čest. V Dolnorakouském muzeu bude umístěna nově získaná sbírka obsahující tisíce předmětů ze soukromí posledního velkého císaře. Císař František Josef nebyl podle dnešních měřítek nikterak vysoký. Měřil jen málo přes 1,70 m. Jeho choť ho převyšovala o několik centimetrů. Byl však velice sportovně založený.
To je patrné i na jeho uniformě, ušité v únoru v roce 1916, tedy v roce jeho úmrtí. Podle střihu měl až do vysokého věku štíhlou postavu. Císař se také proslavil svými audiencemi. Žádosti o osobní setkání s monarchou bylo vždy vyhověno. Této možnosti využilo více než 200 000 poddaných a předsálí v Hofburgu a Schönbrunnu bylo stále plné lidí v uniformách či národních krojích. Pokud jde o alkohol, byl velmi disciplinovaný a zdrženlivý. František Josef nikdy neuléhal opilý. Vypráví se však historka, že jednou byl velmi unavený po manévrech. A komorník Ketrl, který ho doprovázel, mu nabídl koňak, aby se jeho veličenstvo cítilo lépe. Koňak císaři zachutnal a zcela proti svým zvyklostem vypil ještě dva. Pak prohlásil, asi ze mě bude na stará kolena tajný pijan. Samozřejmě žertoval, byl skutečně mimořádně střídmý, ale za to hodně kouřil. Ze všech zpráv vyplývá, že císař byl pro své nejbližší služebnictvo dobrý zaměstnavatel. Jeho skromné komnaty se vybavením od místností jeho lokajů nelišily. Podle svědectví osobního komorníka Ketrla, člověk zaměstnaný jako lázeňský, připravoval každé ráno Františku Josefovi gumovou vanu a pomáhal mu při toaletě. Ten muž byl těžký pijan a komorník císaři stále opakoval, že by se ho měl zbavit. František Josef mu ale dovolil zůstat. Se vznikem filmu bylo umožněno poddaným, aby se císaři alespoň zdánlivě přiblížili. Uctivá vzdálenost se tak někdy vytrácela. Nezpůsobily to však jen pohyblivé obrázky, ale prosazování občanských principů. Každé ráno chodil k císaři osobní holič. Jednou se na něj obrátil s prosbou. Veličenstvo, chtěl bych vás o něco poprosit. Můj syn byl odveden do armády. Ale já ho nutně potřebuji v obchodě. Nemohl byste mi pomoci? A císař odvětil, můj milý Novaku, něco vám řeknu. Já nezmůžu nic, ale možná znáte nějakého rotmistra, který by vám mohl pomoci. Pokud jde o něžné pohlaví, nebyl jinak vážený císař v mládí nijak zdrženlivý. Za vlády Františka Josefa byla velká část Schönbrunnského parku přístupná prostému lidu. Jednou ráno se pokusil oslovit tehdy již vdanou Annu Nahovskou. Zprvu považovala císaře za oficíra a šla dál. Ale marně se snažila uniknout. Anna Nahovská se pak stala císařovou milenkou. Krásná vila poblíž Schönbrunnského zámeckého parku byla diskrétním místem dostaveníček. Z milostného poměru se narodila dcera Helena. Po letech František Josef vztah ukončil kvůli Kateřině Šaratové. Kateřinu Šratovou víceméně angažovala Alžběta. Hledala veselou, jednoduchou a diskrétní osobu a v Kateřině Šratové ji opravdu našla. Samozřejmě věděla, že se Kateřina Šratová Františku Josefovi líbí. Viděl všechna její představení v Burgtheatru. Alžběta pak jejich setkání zorganizovala. Aby udělala Františku Josefovi radost, požádala dvorního malíře Heinricha von Angeliho, aby namaloval portrét slavné herečky. Posledního sezení se zúčastnila Alžběta s Františkem Josefem osobně. Stýkali se s ní víceméně oba. Oficiálně byla Kateřina Šratová císařovninou přítelkyní. Na to, že se Sisi nezúčastňovala každého setkání Kateřiny s císařem, si všichni zvykli. Pro císařský dvůr i společnost byla Kateřina Šratová rodinnou přítelkyní císařského páru. Nedaleko nenápadných dveří v Schönbrunnské zámecké zdi stojí takzvaná Vila Šrat.
Při pohledu na tuto stavbu však zní slovo vila příliš skromně. Kateřina Šratová byla očividně zvyklá na velkou scénu nejen v Burgtheatru a slavný monarcha, jinak pověstný svou šetrností, sáhl hezky hluboko do kapsy. Šratová dokázala své postavení plně využít. Současně s císařem však měla i další milence. Z korespondence vyplývá, že to byl bulharský car Ferdinand I. z Koburgu, hrabě Johann Nepomuk Vilček, legendární vídeňská osobnost a zakladatel vídeňské sanitní záchranné služby, a dále její herecký kolega Viktor Kučera z Volkstheatru, kterého vášnivě milovala, což potvrzují i milostné dopisy. A to vše v době, kdy se stýkala s císařem. Mocnář asi neznal detaily vztahů s těmito muži. Věděl však, že tito tři jí byli na blízku. A z jeho dopisů jsou patrné žárlivé výčitky. Z cest Kateřině Šratové neustále telegrafoval. Pro zachování inkognita se však podepisoval pseudonymem Hohenems. I císařovna Alžběta cestovala s manželem velice ráda a společné pobyty pečlivě připravovala. Císař si jen zřídka může dovolit krátkou dovolenou, takže udělejme vše proto, aby těch několik dnů strávil co nejpříjemněji. Vybrala si opravdu dobře. Kateřina Šratová nebyla pouze milenkou či spřízněnou duší a přítelkyní, k níž chodil na snídaně a se kterou se nevinně vybavoval a poslouchal zábavné historky z Burgtheatru. Stala se jeho opravdovou důvěrnicí. Kateřina Šratová mocnáře nejen rozptylovala, ale až do jeho smrti byla pro Františka Josefa osobou, které mohl plně důvěřovat. Navzdory lákavým nabídkám nikdy své vzpomínky nezveřejnila. Vztah k císaři uměla Kateřina Šratová využít i finančně. Dostávala od něj drahé dárky. Byla také patologickou hráčkou rulety. Opakovaně jezdila do Monte Carla, odkud pak přicházely dopisy či telegramy a císař musel zasáhnout a doslova ji vytáhnout z brindy, aby se vůbec vrátila vlakem do Vídně. Císař se Šratovou jistě probírali i politické názory jeho syna. Korunní princ Rudolf se naopak svěřoval svému vychovateli. Vidím, že jsme se dostali na šikmou plochu. Hluboce se mne to dotýká, leč nemohu s tím nic dělat, ani říct si svůj názor, vyjádřit se k tomu, co cítím a co si myslím. Skutečně začal vést dvojí život. Na jedné straně hrál nástupce trůnu a na druhé jako novinář, samozřejmě, že skrytě a anonymně, psal ostré, chytré články, v nichž kritizoval politiku vídeňského dvora a svého otce. To bylo dilema, ze kterého nebylo východisko. Rudolfovo dilema mělo několik příčin. V manželství byl nešťastný a měl politické ambice, které zůstaly nenaplněny a otcem nepřijaty. 30. ledna 1889 si tedy spolu se 17-letou baronkou Marií Vecerovou vzal život. Tragédie z Majerlingu byla zpočátku tutlána, ale důsledky pro mocnáře a jeho říši byly obrovské. Aby bylo možné uskutečnit církevní obřad, Rudolfova vražda a sebevražda byla vysvětlena pominutím smyslů. Od tohoto okamžiku bylo jasné, že císař nebude mít následníka z vlastní rodiny. Z rodinného okruhu jistě ano, ale ne z jeho rodiny. Poslední společný pobyt stárnoucího císařského páru se uskutečnil v lázních Bad Kissingen. V roce 1898 pobývala Sisi sama ve Švýcarsku.
10. září, v den atentátu, jí František Josef napsal dopis, v němž se těší na brzké shledání. Netušil, že to byl poslední dopis, který Sisi poslal. Když se František Josef dozvěděl o její smrti, řekl svému hlavnímu pobočníkovi hraběti Párovi: nemáte tušení, jak moc jsem tuto ženu miloval. Dcery Františka Josefa, Marie Valérie a Gizela, přijeli ihned do Vídně, aby v tak těžké chvíli stáli otci po boku. Jak lze vyčíst z deníku nejmladší dcery Marie Valérie, byl František Josef velmi osamělý člověk. Těžko si hledal k ostatním cestu. A stejně obtížné pro něj bylo navázat kontakt s vlastními dětmi. Jak jen to šlo, navštěvoval František Josef zámek Valzé na Dunaji. Žila tu jeho dcera Marie Valérie s rodinou. K jejímu překvapení se z něj stal laskavý, zábavný dědeček a nechal si od vnoučat leco slíbit. Valérie si napsala do deníku: Papa ve Valzé. Má dobrou náladu. Je na něm vidět, že je zase rád s námi. Děti jsou jeho největší radost. Kvůli Elle dokonce válel sudy na podlaze. Jsem z toho nešťastná, ale nezmůžu nic s tím, že společně otce cítím jako povinnost. Jako kdyby to byl úplně cizí člověk. Nejoblíbenějším místem Františka Josefa byl Bad Ischl v Solné komoře. Tady se věnoval své nejoblíbenější zábavě. Kdo měl tu čest a směl se s veličenstvem účastnit honu, musel nosit v lese či na louce předepsané oblečení. V roce 1914 dostal na jedné z těchto loveckých radovánek zprávu o zavraždění svého následníka Františka Ferdinanda. Balkánské ambice monarchie se tak ukázaly jako velmi problematické. Císař vnímal atentát jako provokaci a reagoval bez dostatečné strategické přípravy ultimátem a vyhlášením války. Objevila se zpráva, že Srbové zaútočili. To se později ukázalo jako omyl, ale události se mezi tím daly do pohybu. Nakonec to podle mě nehrálo roli. Rozhodnutí vyhlásit válku totiž padlo daleko dříve. Slovo válka vyřknul František Josef už několik dnů po atentátu v Sarajevu. Válka měla vyléčit vnitřní problémy monarchie. Všichni ministři s výjimkou zdrženlivějšího uherského předsedy vlády a celý generální štáb byli pro válku. Samozřejmě, že si ji nedokázali představit takovou, v jakou se proměnila. Věřili, že to bude jen malý lokální konflikt v Srbsku, který po pár týdnech skončí a vše se vrátí do starých kolejí. Čest habsburské monarchie by tak byla opět obnovena. Nikdo nepředpokládal, že se konflikt změní v katastrofu 20. století, která skončí rozpadem habsburské monarchie. Ke stému výročí císařova úmrtí byla uspořádána řada pozoruhodných výstav. V Rakouské národní knihovně objevil kurátor písemné dokumenty ze setkání císaře s bývalým americkým prezidentem. Rakouská byrokracie se najednou dostala do potíží. Má přijet někdo, kdo byl prezidentem, ale už jim není. A císař s ním chce mluvit. Jak ho má přijmout? Nemůže ho přijmout jako prezidenta. Má se s ním setkat v královském vlaku na hranicích s Itálií? Ne, to nejde. To lze jen v případě státních návštěv. Tedy Roosevelt cestoval se svým synem a nakonec přijel do Vídně jako soukromá osoba. Na nádraží byl uvítán a páže mu předalo císařovo osobní pozvání. Poté směl odjet dvorním kočárem do hotelu.
Americkým novinářům to připadalo komické a psali o tom, jak nejautokratičtější stát navštívil demokratický prezident, jenž byl dokonce pozván na audienci u císaře. To byla jedna stránka věci. Tou druhou však je, že František Josef s ním chtěl bezpodmínečně hovořit. Ale proč vlastně? Máme Rooseveltův velice dlouhý dopis a poznámky, kde popisuje návštěvu a konverzaci s císařem. Píše, že s ním musel hovořit francouzsky, protože František Josef neuměl anglicky. Ovládal jazyky monarchie a samozřejmě mluvil plynně francouzsky, jazykem diplomacie a šlechty. Roosevelt s ním tedy konverzoval ve francouzštině. A František Josef mu měl říct, že si je vědom toho, že je poslední monarcha staré školy a že je mu jasné, že je Amerika zemí budoucnosti. Proto se chtěl seznámit s vůdčím reprezentantem této země, aby zjistil, jak přemýšlí a co si myslí o Evropě a budoucnosti. Pochopil tedy postavení monarchie i postavení Ameriky v této době. A byl také otevřen všemu novému. Jestli by to ovšem dokázal uskutečnit, je už jiná otázka. Poslední velký císař přežívá v myslích mnoha Rakušanů i 100 let po své smrti. Spolky z celého území bývalého CK mocnářství se setkávají při různých akcích, především v den císařových narozenin 18. srpna v Bad Ischl. Staré zlaté časy s císařem, s občanskými vzpourami, prohranou válkou, bez demokracie a se sociální nerovností, se zde slaví jako idylická epocha, v níž Rakousko hrálo jednu z nejvýznačnějších rolí ve světě. V čele s Františkem Josefem z rodu Habsbursko-Lotrinského. České znění připravili Petr Zvoníček, Eva Štorková, Pavla Vošahlíková, Vilém Udatný, Helena Brabcová, Jana Striková, Filip Dida, Petr Gelnar, Jiří Valšuba, Aleš Martinek, Barbora Petrů, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Jana Hrušková. Česká televize 2017.